Dobrý den, já jsem Pavel Štrun, s mým dnešním hostem je Vojtěch Šustek, archivář z archivu hlavního města Prahy. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den. Nejtemnější období české historie, tak to bývá přisuzováno 15. březnu 1939. Platí to? No tak já se domnívám, že to je velmi výstižné, protože německá okupace znamenala pro český národ takový teror, jaký ve svých moderních dějinách nezažil, takže myslím si, že to je velmi přiléhavé. Za ta léta, která uplynula, změnil se nebo nějak doplnil se, řekněme, těch penzum informací, které máme o té době pro archiváře, pro historiky? No tak vzhledem k tomu, že vlastně teprve před přibližně 30 lety, když si došlo ke změně režimu, tak začaly být archivy a historické prameny jaksi plně přístupné, tak se domnívám, že přes veškeré úsilí našich skvělých historiků před převratem, jako byl třeba Zdeněk Jelínek, jako je doktor Oldřich Sládek, jako byl profesor Jan Kuklík, takže pořád ještě jaksi to téma dějin okupace a našeho odboje není dostatečně prozkoumáno. Nechci, abychom procházeli úplně vše, co chybí, ale je něco, co byste vypíchl, že nebylo dostatečně prozkoumáno? No tak já si myslím, že především není dostatečně prozkoumaný náš odboj, počínaje jaksi odbojovou organizací Obrana národa přes Sokolský odboj až po ty další odbojové organizace, jako byl PVVZ, Petiční výbor Věrní zůstaneme, jako jsou osudy jednotlivých paraskupin. Ale oni nebyli mimo jiné tady tato témata prozkoumána, protože před převratem ty historické prameny byly jenom dílčím způsobem přístupné. No a za těch uplynulých 30 let nebylo vykonáno tolik práce, jak se já domnívám, že by tato témata zasluhovala, protože ono veškeré tohle bádání a zkoumání je velmi zdlouhavé. Jak si to vysvětlujete? Mimochodem přece jenom vládl autoritativní komunistický režim, ten znemožňoval nahlížet do historie, okupace Československa. Ano, bohužel tak to bylo, že prostě ti naši historici, kterých já si velice vážím, už které jsem jmenoval, tak ti bohužel se nemohli k různým historickým pramenům dostat. A co byl ten důvod? Protože no, tak ta zjednodušená formule, kterou všichni známe ze školy, je prostě, že ten důvod, Sovětský svaz napomohl k porážce fašismu. No, tak ten důvod byl, si myslím, teda jednak politicko-ideologický, ale vlastně ono to možná ani v těch zemích jako demokratických třeba nebylo moc lepší, to já přesně nevím, o tom nejsem tak informován, protože vlastně ještě v té době mnoho lidí žilo, takže těch účastníků války, takže možná, že i to hrálo jakosi určitou roli, že pořád to bylo takové politicky živé téma, které se týkalo mnoha lidí, kteří ještě v té době žili. Skutečně třeba ten konec nebo průběh druhé světové války potom měl vliv na zkoumání i v 80. letech. No já si... Že by, promiňte, že to řeknu úplně jednoduše, že někdo z té doby, někdo velmi vlivný byl ještě na světě a to znemožňovalo zkoumání třeba toho období? Já se domnívám, že ještě třeba v 80. letech, tak jak jsem říkal, že u nás ta situace byla jaksi specifická třeba tím komunistickým režimem, ale i na tom západě, tak tam prostě byly stanoveny lhůty zpřístupňování archivních pramenů a například v Německu je to do dneška vlastně všechno přísnější než u nás. Takže tam prostě se historici k různým pramenům nedostali, to vlastně. Promiňte, jenom němečtí historici, když chtějí zkoumat... Já jsem se zmínil o Německu, protože něco málo vím o Německu, protože v německých archivech jsem bádal. Jo, ale takže... že němečtí historici ještě mají, řekněme, nějaké úřední překážky k tomu, aby mohli naplno zkoumat období nacismu? Tam jsou stanovené lhůty jaksi k některým dokumentům, které se týkají jako jednotlivých osob. A ty lhůty jsou, pokud si dobře vzpomínám, snad 30 let od úmrtí. A jako je to všechno vlastně náročné a složité se tam dostat k historickým pramenům. Myslím si, že určitě jako badatelé v německých archivech nemají takový komfortní přístup, jako mají badatelé v českých archivech. Když se vrátíme jenom k tomu období, které odstartoval právě ten 15. březen 1939, můžeme, pane doktore, říct, nějak to zabalit, jak v tom období protektorátu obstáli Češi? No tak obstáli velice dobře a obdivuhodně a já souhlasím s názorem mého spolupracovníka a kamaráda Jaroslava Čvančary, který říká, že období okupace bylo obdobím mravního vzepětí našeho národa. Morální vzepětí? Ano. Že Češi
Moravané, Slezané. Ano, ano, že se ve velké většině chovali čestně a mnozí i velmi statečně. Řekněte mi, pro časopis Téma jste řekl toto. Už Reinhardu Heydrichovi a K.H. Frankovi šlo o to vytvořit obraz národa, který je zastrašený, poslušný, loajální a k té loajalitě patří i udávání. Jaký byl ten nápor na tehdejší českou psychiku? No, tady ta situace v českých zemích, tak my jsme byli takzvané autonomní území Německé říše a Němci tady provozovali takovou politiku, ze které vyplývalo, že na nás nahlíželi jako na užitečná hospodářská zvířata, protože my jsme byli vyspělá společnost, hospodářsky velice produktivní. Naši dělníci byli vysoce kvalifikovaní, takže Němci vlastně nechtěli tu českou společnost rozbít takovým tím bezhlavým terorem, jako to třeba dělali v Polsku nebo v Bělorusku nebo v Srbsku, kde místní lidi stříleli na potkání jako králíky. Nás spíš chtěli využít jako takové nevolníky nebo jako takové otroky. A z toho se odvíjela potom ta okupační politika, kdy Němci mezi sebou mluvívali o tom, že by nebylo vhodné zatlačit Čechy do situace, kdy mají pocit, že už nemají co ztratit. Že už by potom se tady jenom, kdyby tady provozovali politiku jako v Polsku nebo v Srbsku, tak už by se tady nevyrábělo, už by se jenom střílelo. A to si oni nepřáli. Donášelo se tedy tady? No tak tady naše... Protože vy to proaktuálně kritizujete, ty zmínky o zbabilosti, o tom, že se neustále jako donášelo, že Češi byl jaký proradný národ, že souseda nahlásili za něco, co třeba vůbec nespáchal. Je to pravda? No to samozřejmě pravda není, to je naprosto vylhané a já při svých výzkumech k dějinám Heydrichiády nebo ke germanizaci Prahy, tak jsem opakovaně narazil na to, že si úředníci německého represivního aparátu mezi sebou stěžují, že Češi nejsou ochotní se navzájem udávat. A také Němci zavedli trest smrti za to, že někdo věděl o odbojové činnosti a nenahlásil to. Za to se běžně popravoval, byť třeba kolikrát ten Čech, který nenahlásil odbojovou činnost, tak to nenahlásil třeba na svého bratra nebo syna, ale i za to byl trest smrti a oficiálně se za to vykonávali popravy. Němci k tomu měli, proto měli výraz Mitwisser, jako spoluvědoucí, nebo bychom to mohli zasloužit jako zasvěcenec. To znamená, že ve chvíli, kdy byste věděl o něčí odbojové činnosti a nešel jste to udat gestapu, tak vám za to hrozila buď přímo poprava, nebo deportace do vyhlazovacího koncentračního tábora. Kde se vzal ten obraz? Ten obraz toho českého, toho průměrného českého člověka, který za protektorátu je těžce zkoušen a dost často to nevydrží a jde někam za gestapem. Říkáte, že to není pravda. Kde se to vzalo? No tak začala s tím nacistická propaganda už v době okupace, kdy vlastně takový ten obraz pro nepřátelskou cizinu právě měl být tak, jak jste popsal, že Češi jsou rezignovaní, poraženečtí, vlastně se mají dobře. To jsem třeba zažil, když jsem žil v Německu, tak mi to někteří ti staří Němci, bývalí nacisté, i říkali přímo tady toto, že Češi se vlastně měli dobře. No a vlastně... Z jakého ohledu, promiňte? No, že jsme se měli dobře, že nás nestříleli jako Poláky a Srby na potkání a že vlastně bychom jim měli být vděční. To jako mnozí tady ti bývalí, ti takzvaní sudeční Němci, tak to jako běžně vykládali, to jsem slyšel nejenom jednou. Ale teďka ještě se vracím k té propagandě. Paní ex-ministrině Válková to říkala. No, to je, vidíte, ano, tak to vlastně opakovala po nich. No, ale opakovala slova prostě po starých. To jsem slyšel přesně, toto jsem slyšel přesně od nacistů, jako tady toto, že Češi se vlastně měli dobře, to jako to je známé takové klišé, jako jo, to velice rozšířené. A jak si to, promiňte pane doktore, jak si to vysvětlujete tedy? No, já možná moc tak rozbíhavě to říkám. Už prostě například v době Heydrichiády, kdy si gestapo stěžovalo, jak si Češi málo udávají a vyhlásili trest smrti za to, že kdo má informace a nepředá je gestapo, bude popraven se svojí rodinou. Stěžovali si, jak si Češi nejsou ochotní spolupracovat, tak zároveň uveřejňovali v novinách hlavní úřadovna gestapa v Praze, že děkuje za spolupráci občanům na pátrání po vrazích Obergruppenführera. A jako je to takové zcela pochopitelné, protože oni již chtěli přimět lidi k udávání, tak na straně jedné si snažili přesvědčit, že to přece dělá každý a to je logické a správné a sebezáchovné. A pak na druhé straně zastrašovali, to byly ty popravy celých rodin. Jo? Takže, no a potom vlastně to pokračovalo dál, když jsem si pročetl trestní spisy desítky úředníků gestapa a úředníků Sicherheitsdienstu, tak vlastně každý z těchto lidí
se choval tak, jak běžný kriminální zločinec. To znamená, že když byl dopaden policií, tak se snažil ty vyšetřovatele přesvědčit, že ne já jsem ten viník, ale ty oběti jsou těmi viníky. Takže běžně si třeba ti úředníci gestapa vymýšleli a obvinovali různé odbojáře, nejlépe ty mrtvé. Protože nejlepší je vždycky všechno svádět na mrtvé ze zbabělosti, z nezodpovědnosti, jo, z takové hlouposti. A nebo ještě takový obzvlášť jako fantaskní mně přijde případ jedné německé udavačky, nějaké Obrhalové, splané u Mariánských lázní. Ta za Heydrichiády udala 20-letou manželku učitele Jarmilu Burešovou, že údajně schvalovala atentát. Tady ta Jarmila Burešová, její manžel, byli popraveni a tady ta Obrhalová, to byla kamarádka jejich rodičů. Tak tady ta udavačka Obrhalová potom ještě vyhledala rodiče tady té popravené Jarmily Burešové a začala jí vykládat, že to udání udělala tam jedna Češka splané u Mariánských lázní. A teprve po válce, když byli dopadeni ti úředníci gestapa, kteří tu Jarmilu Burešovou zatkli a zavraždili, a i ten úředník Sichrhajzdienstu, kterému to ta udavačka Obrhalová nahlásila, tak se ukázal, že udavačka je Obrhalová a ne tam ta žena, kterou ona označila. Tomu rozumím, ale promiňte, pane doktore, vraťme se ještě k té jedné věci. Řekněme, to je ten přesah do současnosti. To, co jsme se bavili o paní exministrini, o tom přijímaném nějakém obraze, jak je to možné, že to tak přetrvává? Já chápu, že jste mluvil o tom, že plné to zkoumání těch pramenů bylo umožněno, řekněme, až pro voci, ale přesto ten sentiment, to, že to i, řekněme, velký, vysoký politický úředník opakuje. Jak je to možné? Tuto otázku si já kladu taky, ale v podstatě, jak si budu sledovat tu propagandistickou linku, jo, tak tady, že jo, v Německu existuje, já navážu například ty úředníky gestapa, tady ti úředníci gestapa nebo vůbec Němci zpěti s okupačním režimem, tak ti, kteří přežili válku, odešli do západního Německa, tak tam založili nám všem dobře známé sdružení vyhnanců a tak dále. Ten sudetoněmecký Landsmannschaft. Provozovala se jaksi propaganda podporovaná spolkovou vládou. U nás byl 40 let komunistický režim, kdy vlastně vědecké bádání svobodné bylo velice zredukováno. No a vlastně ani ten komunistický režim neměl příliš zájem zdůrazňovat hrdinství našich vlastenců, na nejvíc třeba hrdinství příslušníků komunistického odboje. No a vlastně když padl komunistický režim, tak tady vlastně najednou vykvetla taková zvláštní atmosféra, velice příhodná pro německou revizionistickou propagandu, a myslím si, že jako velice dobře to popisují manželé Eva Hánová, historici Eva Hánová a Hans-Henning Hahn ve svých knihách, třeba sudetoněmecké vzpomínání a zapomínání, anebo nejnovější kniha od paní doktorky Evy Hánové Češi o Češích. Pane doktore, promiňte, ale řekněte mi, o co jde? Vy jste říkal, že je nějaká revize tu propagandistickou linku. Ano, protože mě to zajímá, v 90. letech nějaká revize toho, co tady kdysi bylo, co si pod tím mám představit? No tak vlastně každá ta propaganda má určité teze, které si dá napsat za prvé, za druhé, za třetí. A tady taková ta propaganda, která začala teda burácet naplno někdy od poloviny 90. let v našich médiích, tak ta má přesvědčit veřejnost, že obnovení československé státnosti v roce 1918 bylo vlastně nějakým takovým historickým omylem. Mají se zpochybnit nároky českého státu na jeho historická území. Potom období okupace a to utrpení, které německá okupace českému národu přinesla, tak se mají vykreslit tak, že Čechům se vlastně zase tak moc nedělo, jako to říkala paní ministryně Válková, že ta to řekla výslovně, že Čechům se zase tak moc nedělo. No a že vlastně Češi se tady měli dobře, a pokud vůbec někdo byl tou německou okupační mocí zavražděn, tak si za to mohl sám, anebo za to mohli Češi. Právě tím, že byli udavači, že kolaborovali, že donášeli, a jako je pozoruhodné, jak mnoho lidí
Jo, toto, já ne, že bych to systematicky sledoval. Proto mě to zajímá právě, kde se to bere a kdo to třeba prezentuje. No, já si, jako, téma Sudet je třeba velké i velké politické téma. No, já si myslím, že se to teda, že je to jednak tahle propaganda dotovaná teda štědře z Německa různými nadacemi a fondy pro přeshraniční spolupráci. O tom právě píšou manželé Hánovi ve svých knihách. To si myslím, že především jsou investovány velké peníze a pak ještě tady takový další zdroj, o tom právě píše, takový ideový zdroj, o tom právě píše paní Hánová ve své knize Češi o Češích. A to je vlastně, to jsou dvě knihy, které vytvářejí takový ideologický rámec a je to od Jana Patočky, Co jsou Češi. Ano. To jsou vlastně vydané dopisy, které ona si ani nemyslela, že budou uveřejněny, které psal nějaké svoji německé přítelkyni ještě teda někdy před smrtí, že jo, protože filozof pan Patočka umřel, pokud vím, v roce 1977. Ovšem tady ty jeho dopisy byly přeloženy z němčiny, protože to psal do Německa, bylo v němčině, do češtiny a byly vydány a filozof Patočka tam píše dosti takovým dehonestujícím způsobem, to mě až zaráží, jaksi o českém národě, jaksi rozborem, který provedla paní Hánová, teda já jsem došel k názoru, že on vlastně ani naše dějiny neznal a mě to tam, když on tam píše o tom, jak Češi nebyli autentickými tvůrci kultury a jak prostě české obrození národní, že je vlastně dílem druhořadých duchů nebo lidí druhořadého ducha. A pak mě teda přijde úplně šokující, že třeba filozof Patočka tam píše, jako, že Češi, že jsou národ osvobozených sluhů. Národ zhora osvobozených sluhů. A potom počátkem 90. let vydali tři autoři, pan docent Pithart, historik, bohužel si teď nemůžu vzpomenout. Ne, ale mě, pane doktore, mě zajímá právě to, když použiju takovou tu slavnou hlášku z filmu, nevím, jestli je to vhodné, ale komu tím prospějete, co zatím mám hledat? Protože vy jste říkal, že ta historie začíná být nějak, řekněme, upravená i tím, že sem prostě chodí nějaké grantové řízení třeba z Německa. Komu to má prospět? Má to nějakým způsobem, když se zeptám, snížit vinu německého národa na tom, co se dělo v tehdejším Československu? Samozřejmě, to má relativizovat vinu Němců na druhé světové válce a tady se vlastně používají metody, jaké vlastně používalo Německo už dávno před Hitlerem ve své revizionistické propagandě po první světové válce. Koho to zajímá, tak tomu bych doporučil knihu od Friedricha Wilhelma Förstera Evropa a německá otázka. Takže oni vlastně používají zase takovou tu podobnou taktiku, takovou tu relativizaci, že sice možná Němci Čechům občas některému ublížili, ale Češi byli udavači, mohli si za to sami a potom ještě přichází ta další demagogie, že vlastně Češi se dopouštěli vlastně genocidy a těžkých zločinů na Němcích při odsunu Němců. Tady ta známá demagogie, tady o té takzvané kolektivní vině a tady to všechno dokola, to je prostě... To myslíte, že, promiňte, když vyřešíme tuto otázku. Ano. To, co se dělo po válce, během toho poválečného odsunu, tak přece děli se křivdy, děli se ze strany, českého obyvatelstva, asi věci, na které my asi nebudeme, není dobré jako přimhouřet oči přece. Ano, byly tady excesy spáchané jednotlivci, ale nebyla to prostě politika československého státu, když to tady ta genocidní opatření a vyvražďování Čechů, tak to byla politika vlastně německého státu, kterou teda v naprosté většině teda i obyvatelstvo schvalovalo německé. A vlastně tady některé ty excesy se děly také proto, že vlastně vinou okupace byla ta československá státní moc rozbitá, ale ve chvíli, kdy se podařilo zavést pořádek, tak tyto excesy skončily. V časopise Téma říkáte ještě právě k tomuto tématu jednu zajímavou věc. Týká se to Václava Havla. Vydatně k tomu napomohl už prezident Václav Havel svým prohlášením z přelomu let 89-90 o tom, že Češi by se měli sudetským Němcům omluvit za odsun. Tím poskytl zdání legitimity nikoliv jen ideologickým termínům, jako jsou Sudety a sudetští Němci, ale zejména nastupujícímu zkreslování dějin našeho státu. Havel se tedy zachoval jako Patočka? Já jsem třeba v té knize právě od paní Hánové četl, že Václav Havel, že byl, jaksi obdivoval Jana Patočku jako filozofa,
A vlastně takto si lze asi vysvětlit, že v řadě ohledů přebíral jeho názory, i když teda třeba Jan Patočka se v té svojí knize, nebo v těch dopisech vydaných v knize, co jsou Češi, přímo k odsunu ani nevyjadřuje. Ale řekněme, že Václav Havel přijímal tu tezi, že Češi byli národ osvobozených sluhů? To nevím. On stál u toho, jak vy říkáte, u začátku té debaty, u té, řekněme, toho, té změny pohledu na výsledky druhé světové války, nebo průběh. Já si myslím, že tomu poskytl zdání legitimity právě touto větou. A pak si myslím, že vlastně tímto, no já říkám, poskytl tomu zdání legitimity, ale samozřejmě tady tahle propaganda, tak ta už tady jako byla zdřívějška, že jo, tady právě tady tu propagandu už třeba Jan Mlynárik, slovenský komunista, disident, který žil, byl nucen odejít do exilu, tak ten už tady s touto demagogií začal, prostě už tady ti prostě další autoři, z nich teda někteří, jako byl historik Milan Otáhal, jako je pan docent Petr Pidhart a jako byl lékař Petr Příhoda, tak vlastně myslím si, že třeba to prohlášení pana prezidenta Havla, že vytvořilo takové příznivé ovzduší prostě pro tuto propagandu. Pak vyšla právě ta kniha Češi v dějinách nové doby pod pseudonym Podíven, tady ti tři autoři, a myslím si, že tady toto poskytlo takový ideologický rámec, a pak prostě tady byly desítky, bych řekl, publicistů, filmových dokumentaristů nebo tvůrců hraného filmu, třeba jako Juraj Herz. Ten Habermanův mlýn, tak to je úplně teda fantastická protičeská propaganda, velmi teda taková jako primitivní. Protičeská propaganda. To je úplně, jako bych řekl, nechutná. Z jakého důvodu? No, protože to je příběh německého mlynáře Habermana, který byl vlastně z Bludova. Já myslím, že jako diváci ví, ale co je tam ten moment, který tam je prostě skutečnost je taková, to je veřejně známé, už tehdy, když Juraj Herz ten film dělal, to bylo veřejně známé, že mlynář Habermann byl zavražděn jedním místním primitivem české národnosti, který na něho měl vztek kvůli penězům prohraným v kartách, ale Juraj Herz natočil film, kde vlastně vrahy toho mlynáře Habermana měli být Češi, kteří skutečně existovali, kteří byli z vesnice Bludov a kteří se této vraždy nedopustili, a jak si režisér Juraj Herz to věděl, že prostě oni ve skutečnosti těmi vrahy nebyli, a přesto tam z nich ty vrahy udělal. To mě vede, pane doktore, k otázce, proč se tak děje? Proč bavíme se totiž tady o českých nebo československých politicích, umělcích, filozofech? Proč by tedy mělo docházet k té relativizaci toho německého, nacisticko-německého? No, mimochodem, to je taky otázka, by to nacisté nebo Němci to řeší. Byli to Němci. Jistá generace. Ano. Tak proč dochází k té relativizaci? No tak zřejmě jsou tady, já třeba tady ty lidi, kteří se tohoto dopouštějí, osobně neznám a nikdy jsem s nimi o tom nemluvil, ale myslím si, že oni by nám asi začali tvrdit, že jaksi chtějí jaksi na pomoci nějakému našemu mravnímu a morálnímu obrození nebo na nějaké naší sebereflexi, ale já se spíš domnívám, že kdo toto dělá, takže spíš asi je veden nějakou averzí. Ale já nejsem odborník na psychopatologické společenské jevy, tak bych se zdráhal o tom trošku, jako teďka nějak jako to spekulovat, no, protože já ty lidi neznám, vlastně v tomto je vůbec nedovedu pochopit, ale prostě... Neberete tedy ten argument, který jste sám zmínil, že je to prostě otevření nějaké otázky, třeba ten poválečný odsun Němců, kteří tady prostě byli doma a najednou museli odejít. Ano. Tak jestli prostě není to kapitola, která je nutno otevřít, aby jsme se nějakým způsobem dozvěděli všechny fakta, že i ta naše skvrna, že i ta naše civilizace, nebo ty naši obyvatelé tehdy, nebo naši předkové, že se nezachovali všichni ideálně. Já tomu nevěřím, že by tady šlo o nějaký návrat k pravdě a nějakou sebeočistu, protože kdyby to tak bylo, tak by ti lidi nepoužívali lži a polopravdy. A to oni teda používají, vystřeba tady ten film Juraje Herze. Jo, a řada dalších věcí, když se prostě účelově
manipuluje s fakty, dokonce různí filmaři používají třeba fotografie, třeba německý popularizátor Guido Knopp, tak ten třeba ve svém dokumentárním filmu Grosse Flucht, tak používal fotografie českých dětí zavražděných jednotkami SS za povstání na Pankráci a vydával, že to jsou ti zavraždění němečtí civilisté. Jo, od Čechů, od Poláků a podobně, takže kdyby se tady jednalo o nějakou snahu kritického a pravdivého pohledu na vlastní dějiny, tak si myslím, že by ti lidi nepoužívali takovýchto metod. Poslední věc, pane doktore, ono užívání termínu nacistické propagandy dodnes. Ano. Mě překvapilo to, co říkáte právě pro ten časopis Téma. I ono užívání termínu Sudety. Ano, ano. Že to ten pozůstatek. To no je to něco, protože víte, ono je to prezentováno, že byla prezidentská volba, tak hned se objevila mapa, jak lidé volili a říká se, politici, politologové, ano, komentátoři ano, mluví ano, prostě ano. O Sudetech a vy říkáte, že to je pozůstatek nacistické propagandy. Tohle vymyslel Franz Jesser, už v roce 1903 to začal jaksi zavádět, takový ten německý nacionalista Franz Jesser a pak to teda převzal Konrad Henlein a vlastně tady je taková snaha vytvořit zdání, jako kdyby ty takzvané Sudety byly nějakým historicko-správním politickým celkem, jako je třeba Sasko nebo Slezsko nebo Morava. Jo, protože vlastně to je možná pak jaksi takový další podpůrný argument pro odtržení, že jo, jakože vlastně, nebo jak to říká filozof Richard Weaver, že pojmenovávat věci znamená mít nad nimi moc, jo, takže, no ale jaksi třeba já nemám doma televizi, ale soustavně poslouchám Český rozhlas a tam jako nikdo nepoužije jiného výrazu, když dělá reportáž našeho pohraničí, než jako Sudety. Já si musím přiznat, pane doktor, že já teda k tomu asi taky občas sklouznu, mimochodem, nebo mi to minimálně nepřijde prostě divné, takže já jsem tedy vinen, no ale prostě... Já si myslím, že spíš vinen je ten, kdo to tady zavedl počátkem 90. let, jako to prostě spousta lidí byla uvedena v omyl a já bych jako se nedíval na každého, kdo používá výraz Sudety a sudeční Němci, že tady chce prosazovat nějakou tak německou propagandu, to ne. Prostě spousta lidí byla uvedena v omyl a právě to byli manželé Hánovi, kteří na to začali ve svých knihách poukazovat. No a například brněnská spisovatelka paní Tučková, když jsem četl její rozhovor na internetu, tak ta dokonce mluví o čtvrtích města Brna, které byly hodně osídleny Němci, jako o brněnských Sudetech. Tak to už by zřejmě i Franci Jesserovi připadalo legrační teda, no ale... Pane doktore, moc vám děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Na shledanou.